Takže já jsem si tady tak trošku pohrál a slovíčkem adiostace, který prostě vystihuje to, co po tom systému já chci. Já chci zadat správně data, aby on mě mohl správně poskytnout ty informace. Vyhýbám se slovu kontrola, kontrolik a tak dále. To zavání úplně jiným věcem. Já prostě chci jenom vědět, nejenom to zkontrolovat, ale chci taky ověřit, že záznam, který tam je, je prostě správný. Jo? Že má všechny náležitosti, které já potřebuji. Každá společnost ty náležitosti má jiné. Ta, která prostě nejde na střediska na zakázky, tak tam nebude střediska zakázky. Ta, která prostě nebude sledovat celá dokumentně vztahy s nájemníkem, tak tam prostě ty informace nepotřebují. Co by ten systém měl umožňovat, který by vám s tím měl nějakým způsobem pohromost? Zase máte tam, hej, to je první slide, možnosti kontrolního systému. Takže v první řadě, jako, když tam dáme něco, co vám umožní to sice nastavit, ale když v tom budete vloumat, tak to nebudete využívat. Když ale naopak dostanete standardní sadu, kterou prostě jenom řeknete, chci, nechci. A ta kontrola se vás třeba zeptá jenom, dobře, chceš kontrolovat, jestli je dokud realizovaný, tak mi řekni aspoň, která data. Jo, takže já musím kontrolovat, jestli je realizovaný a vyberu si řada. A takhle já si tam můžu navybírat prostě těch kontrol, kolik chci. A o tu vnitřní kontrolu, o ten vnitřní chod se bude starat ta standardní strana funkcí. Vy do té definice nebudete moc zasáhnout, ale budete ji dostávat v rámci toho systému. Tu funkci samozřejmě můžete vypnout nebo ji můžete zapnout podle potřeby. To znamená, jak říkám, nepotřebuju kontrolovat věci typu jsem společnost, která nemá nedokončenou výrobu, no tak tam prostě nechci kontrolovat nedokončenou výrobu. Proč bych tam měl mít 150 hlášek, co všechno tam není, když vím, že já ve firmě to nepoužívám. Samozřejmě ta parametrizace, to znamená nějakým způsobem potřebuji ovlivnit, na které řady se ta kontrola stáhne nebo nevstáhne, jo, nebo na které řady zakázek, nebo těch parametrů je mraky. Ne všechny výstupy, které já dostanu, tak samozřejmě jsou ale volně přístupné. Mezi náma jako nevidím důvod, proč by mě to mělo vypsat zaměstnanci, kteří mají třeba špatnou zadanou základní mzdu, něco ve smyslu, že jsem mu zadal hodinovku a přitom jsem mu zadal 20 tisíc. Jo, to bych šokovat dělat hned, dokonce možná i já. Takže jedná se o to, že taková kontrola je sice fajn, ale to by měla vidět jenom z dola. Jo, to znamená, zase mám nějaké funkce, tak bych chtěl, abych mohl říct, dobře, tak na výstup téhle funkce může vidět třeba jenom. Jo, a teďka to může být vázané na přihlášené uživatele, anebo to může být vázané na nějakou roli a tak dále. Samozřejmě tam si nějakým způsobem vizuálně odlišené vstupy, protože jedna věc je, že tam prostě máte napsaný chyba, ale druhá věc je, když prostě máte krásný 30-stránkový seznam, 30-řádkový seznam, a v rámci něj prostě uvidíte, že všechno je zelené, jenom jedna potvora je červená, tak víte, že se asi podíváte na tu červenou, což je tam jako zazadat, no, případně oranžová. No a pak samozřejmě je to nějaký detailní výstupek, protože jedna věc je, že mi to řekne, ano, máte nezaúčtované účetní odpisy v majetku v tomto měsíci. To tam může být, ale tak je to o tom, že buď tam máte těch odpisů 800, či máte 800 karet, anebo tam je jedna jediná karta. Jo? Takže zase, jestliže stojí na tom řádku, máte něco nezaúčtovaného, dám si pravý čudu, ukážu mi to všechny ty záznamy. Případně v určitých případech by bylo vhodné mít možnost proklik až na ten průvodní úplně doklad, aby prostě nemusela skákat publika. Tak, co by měl dál ten systém splňovat? Jednu z věcí, co by měl splňovat, je, že ať je kontrola sebe lepší, sebe horší, tak tam může nastat situace, že jestliže chci něco kontrolovat, tak vždycky nastane výjimka. Tenhle záznam zrovna potřebuju, protože teďka milion důvodů slyšíte z různých středisek, od různých lidí a tak dále, a pak řeknete, no to je pravda, to je výjimka. Máte teďka možnost to celé přebouchávat, ty kontroly. A nebo jednodušší varianta, vy tam prostě máte možnost udělat to, že se ten záznam postavíte a řeknete mě v pořádku. Jo? A ona se tam poznačí, že je to validováno, řekne to k jakému záznamu, k jaké faktuře třeba a k jaké kontrole. A když toto se poznačí v tom systému, tak pokud já pak dám nový výpočet, tak on kromě toho, že zase najde tu samou chybu, tak ve svých poznámkách najde i záznam, ale to už jsme validovali, pro tento měsíc jsme ji validovali a jako to je správně. Jo, takže v tu chvíli ten systém řekne, je tam sice jakože v uvozovkách chyba, ale už ji někdo schválil a je to v pořádku. Jo. Samozřejmě tenhle systém by měl fungovat takovým způsobem, abyste nebyli vázaný na autora systému. To znamená, chodí k vám konzultanti, někteří zručnější, někteří méně
každopádně vždycky to skončí na tom, že vám udělá nějakou kontrolu na míru. Protože jako já nebudu řešit variantu, že pro vás je zakázka hotová v případě, že je uzavřená, má fakturu, nemá expediční příkaz a faktura je uhrazena a tak dále. Ty podmínky uzavření zakázky můžou být v různých společnostech různé. Dřív či později prostě budete potřebovat další kontrolu. Můžete vycházet z těch standardních, můžete si udělat vlastní. A teďka by bylo vhodné v rámci těch výstupů mít unifikovaný výstup, prostě ať je to pořád stejný, ať prostě nemusíte chodit, prostě dobře, udělám tady takovou tu kontrolu všeho a pak ještě utíkám do jedného přehledu a tam zkontroluji, jestli je to pořád, nebo to není, a zkontroluji druhý a tak dále. Takže máte, měli byste mít u takového systému, mít možnost tam zaplatit vlastní kontroly. No a pak samozřejmě, když se řekne distribuční kontroly, tak ty distribuční kontroly jsou o tom, ty distribuční kontroly jsou o tom, že prostě upgrade Helios se vyvíjí. Teďka nevím, jestli jste zaregistrovali, ti z vás, kteří využívali kontroly na Víču třeba, tak vzhledem k tomu, že se tam prostě dopracoval archiv, kontrol těch Víč, tak prostě je tam jiná datová struktura a pokud někdo na to měl postavené kontroly, tak ty kontroly mu prostě nefungují. Jo? Takže v rámci toho nějakého kontrolního systému by bylo vhodné, když už je něco distribučního, tak samozřejmě garantovat, od které verze nám na to záležitost funguje. Tak, co by ta adjustace, toho jsem si dal poznat, tak co by ta adjustace měla u mě? V následujících raz, dva, tři, čtyři, v následujících čtyřech slidech máte vypsané jakési možnosti, které různé společnosti můžou, ale nemusí využít. Jo? Takže určitě nemá obrat. V chvíli, prostě, kdy já už tu nedokončenou, tak chci mít na 120 místě obrat. A v podstatě na tohle si můžu navázat jednoduchou kontrolu, jestli mám zaúčtovanou nedokončenou výru, například. Jo? Nebo že účet nemá nulový stav, no klasika, 260, 1, 395, účetní se zateplený, protože mám všechny ty dokonce zkontrolované, a když je nulové, nulová, tak v podstatě můžu pokračovat dál. Tady těchto věcí je tam samozřejmě více z pohledu účetní záznam z pohledu saldo, z pohledu směrování nákladů, z pohledu prostě i dalších záležitostí. Je tady jakási možnost, můžete si to v klidu míru pokoji pročíst sami a s kterým máte unitka s vámi procházet. Každopádně, Michálek se snažil v jedné věci, že vám, aspoň abyste trošku měli představu, když teda najdu ten správný přehled, tak abyste měli aspoň takovou představu, kam by to mohlo směřovat. Tak. Aby si nikdo nemyslel, to není zhledu, jsou to věci. Takhle by ten výstup mohl vypadat. To znamená, první sloupec, tak bych asi měl dostatovat výšku, že máme dvě plátna. Takže první dva sloupce nás informují, za jaké období je to vypočítané, další je, v jaké oblasti je to řešené. Ty oblasti je v podstatě o tom, že si tam uživatel může teoreticky napsat, co bude chtít, ale ty základní informace tam prostě jsou, z jakého, z jaké oblasti se nám to, ty informace rekrutují, jestli zůstat určitě, jestli znovu a tak dále. Tady máte typ kontroly. Všimněte si, že typ kontroly na první dvou řádcí je v podstatě stejný, nerealizované doklady, ale já to mám upřesnění, protože jednou jsou to faktury přijaté, jednou jsou to faktury vydané. A jedná se o to, že já ten samý typ kontroly použiju, ale je to pouze tím, jakou řadu zavolám a řeknu, dobře, tak toto je kontrola faktur a když si to obdobnou kontrolu dám na příjemky, na výdejky, tak to prostě budu mít na příjemky, na výdejky. Pak tam máme nějaké stavové hlášení a teďka na co koukáme. Já jsem tam dal 4 stavy, nikde to není uzavřené, jo? Je to prostě už řeka. Takže ten stav je první login, no, tak je úžasný, když mám login, tak jsem spokojený. Když mám login s validací, tak to znamená, byl tam problém, ale všechny problémy, které tam jsou akceptované. Víme o tom, že to tam je a my to za problém nepovažujeme, my jako uživatelé. Tak jsme prostě těch 7 záznamů, co tady takhle mě píše, že tam je, tak jsme je prostě schválili a hotovo. To, jak ty čísílka tam budou zobrazeny, to je asi detail. Pak tam může nastat situace, že některý stav může být i správný, i dobrý, i správný, i špatný, to je ještě lepší variace. A v podstatě mě jenom upozorňuje na to, že tam je jakýsi stav. To znamená, on tam nenašel ani špatné záznamy, ani dobré záznamy, takže jako něco by mohlo být špatně. No a pak tam máme takovou variantu, kdy řekneme v pořádku, tak tady je vyloženě chyba, patří nezaúčtovaných pohybů, máme tady nějaké možnice 45 a uzavřené a nevyfakturované zakázky, tak tam prostě jsou nějaké 3 a tak dále.
rámci každého toho řádku by měl být možnost udělat nějaký proklik. To znamená, mám-li tam z vrchu třetí kontrolu záznam nesplně saldoportní podmínky, což je saldoportní účet a saldoportní datum a fáze pořízeno, tak vím, že tam mám prostě pět záznamů, tak bych si měl být schopen rozstříknout a podívat se na těch pět záznamů. To jestli tam pak budu mít proklik do prvotního dopadu, to je otázka další, ale měl bych mít tu možnost. Všimněte si, že přestože je tam pět problémů podle něj, tak já jsem je validoval. Já jsem je validoval jako Jan Novák 13.4.2014 10.45. Ve chvíli, kdy bych pustil nový nápočet, tak prostě by se mi to tímto způsobem zobrazilo dál. Všimněte si, že tady u předposledního řádku u pokladny mám informaci, že mám čtyři záznamy špatné, ale tři jsem validoval. To znamená, tenhle záznam on vyhodnotí jako chybu. Když se podíváte do detailu, tak by to mohlo vypadat třeba tahle. To znamená, ano, tři záznamy mám validované a jeden. Jo, a teďka jak odstraním? No, tak jako mám tři možnosti. První možnost je, že to budu ignorovat a počkám, až to odstraní kolega. Druhá možnost je, že ten doklad převedu do správného stavu. To znamená, v tomto případě v té pokladně ho prostě zaúčtuju. Třetí varianta je, že řeknu, ano, toto je skutečně prostě doklad, který tam nemá co dělat. Z nějakého důvodu ho využívám jinak než na pokladnu. No tak se prostě na ten záznam postavím a validuju ho a najednou bude zelený. V tu chvíli se mě jedná o to, že tady v tomhle řádku budou čtyři validované ze čtyř, to znamená při příštím přepočtu, možná už online, ale spíš při příštím přepočtu, se nám ta chyba změní na OK s validací. Tak, jak chci toto pojmenovat? Jestli si najdete něco lepšího, každý stavce a navrhnete to, nebráním se. Rozhodně byste to neměli zaměňovat s kontrolingem, protože kontroling zavádí pro mě trošičku něco jiným, něčím jiným než samotný procesem kontrolování těchto záznamů. Kontroling tak něco jiného. Ten nástroj je teoreticky, může to pojmenovat. Kdyby vás napadlo cokoliv, co by bylo pro vás zajímavé z pohledu těch kontrol, tak byť tomu někteří z vás nebudete věřit, že čtu maily, tak když to pošlete, když to pošlete na mail jako návrh, tak minimálně se teda vyhodnotit, jestli je to kontrola, která je dostatečně univerzální na to, aby se dala do té takzvané distribuční verze, aby ji pak začali používat. Já jsem tam zmínil i možnost, že pro příslušné kontroly je možné nastavit přístupová práva pro konkrétní lidi. Když se nad tím zamyslíte, tak si všimněte jedné takové drobnosti. To hlášení je v podstatě stejné, ať mě to šahá do pokladny, do banky, do výroby, je tam prostě informace, za který měsíc je to napočítané, pro jakou oblast, co je to za ty kontroly, jestli je tam problém a kolik je tam problémový záznamů. Ti z vás, co znají InReport, to znamená jakási možnost automatického zasílání hlášení uživatelů na e-mail, tak v podstatě tady mají velice silný nástroj, kde tato záležitost, tato adjustace připraví data, nasází je v podstatě do nějakých sedmi základních sloupečků a potom o půlnoci, kdy může pustit se automatický přepočet, to rozešle na lidi, kteří to mají na starosti a kteří to mají za oprávnění i tu údaje vidět. Všimněte si ještě jedné věci, že tím, že je to stejné, tak ten InReport by se jenom nastavil a posílal by pořád ty údaje nehledě na to, jaký typy kontrolu byste tam přidali. Protože pokud ta kontrola bude pracovat na informaci, je tam problém, v jakém modu, co za ty problémy, to je ten typ kontroly a kolik těch problémů tam je, tak v tu chvíli nemusím řešit to, že bych i ten InReport předělal. To znamená, fakt teďka nevím, kdo z vás ho zná, ale v zásadě se jedná prostě o mechanismus, který pošle uživateli seznám problémových záznamů nebo záznamů, které je třeba v rámci systému řešit. Konec konců dneska ještě bude moc času, tak si teda můžeme to vykládat trošičku. A teďka já jsem tam tak lehce přeskočil, kdy to bude. Zkuste si popřemýšlet tak týden 14 dní, jestli něco nevymyslíte a jestli to nepošlete do mailu. A v podstatě by to mohlo být takový zajímavý
to je zajímavé řešení pro vás. Nezávazně. Září je taková ta indexová verze, jak jste říkalo, že jestli jste to zvažili. Jo, to znamená v rámci okurkové sezóny, která asi nebude okurková, tak se tato záležitost může nějakým způsobem dokončit do stavu takového, abyste to vyměnili na chystaní používání a aby to byl schopen používat člověk, který je schopen používat základní nastav Heliosu a který třeba je schopen si nastavit účetní výkazy tak, aby mu počítali například. Aby to zvládl v podstatě úplně sám. Méně zkušení by to museli mít po nějakém zaškolení. Jo? Je to varianta udělaná hlavně, nebo vymyšlená takovým způsobem, abyste prostě s tím měli co nejméně práce a co nejvíc užijete.